Takže tady lidi, já vás vítám u mého dalšího videjka a dneska to bude typicky ze šejka a jsme na S4, kde máme jako vždycky křesla, tyjo. To by bylo taky epic jméno. Tak bodky máme dobrý. No, tyjo, tady je sada elíků, super. Tady další. Tady myslím, že máme to i okřídlený. Takže tady nám to půjde jako po másle. Tyjo, tady toho je. Tak ještě něco. To máme dobrý. Tak potky. Tak. Tohle hodíme do hajzlu. Tyhle. A koupneme se do pošty. Tak v cechu předpokládám, že cechovní souboj. Takže máme tady cechovní souboj proti Kapucínská krypta. Které jsme dali. Tak. Přihlásíme se útoku a obraně a jdeme na arenku, kde máme náraz cechu vrt. Co to je? Tak ten padne úplně na jistotu. Tak dáme hospodu a jdeme na věž. Kde máme Pocahontas. Minule, když jsem to dával, to jste neviděli, tak jí zbyly 3 mega, takže no teď 5. Můžeme to zkusit ještě za tu poslední houbu. No, tak to bylo ještě horší. Tak přesuneme se na S1, kde máme Sisíka. Tak. Tady nemáme elíky. Helma. Počkat. Jo, dobrý. Rukavice. Ty už potřebují change note, takže ty vezmu. No, zatím si je tady teda nechám, jako. Nebo dáme do věže takhle. Tohle vyměním. Tohle dám taky do... To. Fakt. Takhle. No super. Jo, padná kniha. Tak, očarujeme si to tady. Tohle hodíme do věže. Tak. 220 to už je slabý. Tak a rukavky, ty tady jsou taky slabý, takže to. No tady ještě helma už je full epic. Epicandos. Tohle hodíme do hajzlu. No, to je jasný. Co máme na sobě? Zabrnko na 300, jo. Tak to je jasnačka. Tak, WC. Jinak chtěl bych vám poděkovat za 30 odběratelů, teď už mám 33, ale stejně jako prostě moc si toho vážím. Takže za to bych vám chtěl poděkovat. Tak a jdeme do pošty. Nic. Cepokol. Já to jsem četl minule. Tak, cech, máme cechovní souboj proti Liked Fall. A jinak, jestli znáte Kuču z kanálu Gaming.cz a co znamená, tak mám Kuču na Skypeu a poradil mi, že teď ty videa nebudou jako už v podstatě pořád. Nebudou vycházet tak často, jakože každý den nebo takhle. Budou tak třeba 3-4 do týdne. Možná jako víc, ale to prostě, když buď bude nálada a nebo když to bude něco důležitého. Jinak Minecraft, tak to jsem včera volal, nějaký fanoušek mi volal zase, že mě zná nebo něco.
O. Ježíš, já jsem nekoupil elíky. To si děláte srandu. No tak prostě mi psal, ať se přejmenuju na Minecraftu jakože jen tak, že něco zkusíme, tak jsem to udělal a jakmile jsem to udělal, prostě, jako ono to stejně nešlo, ale když jsem se chtěl přihlásit zpátky na svůj účet, tak mi to píše, že se tam prostě nemůžu přihlásit, že mám špatně buď heslo, nebo e-mail a jméno. Nebo takhle, buď e-mail, anebo jméno, anebo heslo. Což myslím, že jako heslo, protože jako heslo mám, to vím, jaký mám, ale prostě nejde se mi tam přihlásit. Takže teď bych vás fakt prosil, kdybyste věděli, tak co s tím. No a ještě zkusíme teda tu věž. To málem padla jenom moje blbost, že jsem si nevzal elíky, teď zase nic. No. Protože jinak ten Minecraft jako, já se tam jinak nepřihlásím, takže. Tak a přesuneme se na S17, kde máme hopíka. Hospoda. Tak. Tak jdeme do zbrojky. Kde na nás čeká něco, nebo nečeká. A v čaráku okřídlený, škoda. Tak tohle vezmem. Teď se mi to nějak seká. Na té je 17, to je nějaký zalagovaný. Tak. Koukneme se do pošty. Nic. Tak a v cechu máme cechovní souboj proti Arwen Forest, Arwen Wolfless. Tady jsme prohráli. Tak, teda můžeme se vrhnout do toho podzemka, kde máme nočního trola, kterého nedáváme vůbec. To nemá cenu pomalu už to ani zkoušet. A jdeme na jukebox cechu do Vymrdaj. Toho už jsem tam měl minule, myslím. Jak měl epický název toho. Epický název. Jo, jinak psal mi do komentáře na YouTubeku, že je lepší ta želva, takže teda ho poslechnu a vyměním si to. Tohle hodím sem a tohle do hajzlu. Tohle nevím, proč tady mám. 301, 347, no. Jako potřebuju potom helmu prostě. Kdyby tady padla. Co se děje zase v cechu? Nic. Tak. A přesuneme se na. Za jak dlouho tady že splachujeme? Tady jsme splachovali, takže to nic. Tak a přesuneme se na S10. Dáme Predátora. Tak, do zbrojírny jdeme. Helma. Lepší. Vedem dom. Záchod tady vlastně není, ani věž. Tak, brnko. Máme dobrý. Tak, jdeme do čaráku. Jo, dobrý, jsem kouzelník. Tak, to hodíme na sebe. Prsten, co tady je za sračku. Tak to tady nechci teda. Ty boty úplně na nic teda. To koukám teda, jo. Tak, co se tady děje? Cech.
Počkejte, zase pestil. No, takže jsem zpátky. Tak, hospoda. A v cechu máme cechovní souboj proti Monster SVK. Který jsme dali, jsme je odrazili. Tak a jdeme do podzemka. Počkat. Nakoupím elík nějaký. A jedna houba. Takže tohle tady nemá co dělat. Tohle taky ne. Super, arénu dáme proti Ivaneska z cechu Lamke. Teda jsme nedali, nevadí. Tak a tady dáme zelenkavýho gremlina. Kterého jsme taky nedali. A musel jsem pustit psa, takže pardon. Hospodů. Nějakou tady vezmu, tuhle třeba. Tady nám skončil quest, můžeme zkusit ještě podzemko. Co tady máme, to je dobrý to. Šup s tím tam. Tady a tady taky. A zatím jdem. Ježišmarja, jsem to kliknul. Dobrý, že chcem. Super, tady taky skončila hospoda. Takže jdeme na to. Pocahontas. Tyjo. No, tohle vypadá celkem beznadějně. Tohle radši ani nechcem vidět. Takže jdeme tady na tu hloupou husu. No, a co tady teda? To už můžu přeskočit, to už jsme nedali. Tak, a jdeme se pozerat sem. Na štísa, konečně. Tak chtělo by to, aby my jsme mu tam dali krytky. No, to nedáme. No nic, tak dáme ještě hospodu. Hospode. Tak. Tak, tady ještě. A já bych se pro tento let's play s vámi rozloučil, mějte se pěkně, po případě dejte like, napište koment a jestli se vám moje tvorba líbí, tak dejte odběr a zatím čus.